Pane Štěpánku, proč by voliči měli hodit naopak lístek vám? Tak já myslím, že u zelených je to úplně jasné. Největší ohrožení světa v tuto chvíli je klimatická změna, globální oteplování. My konzistentně skoro 30 let přijímáme věci, které jdou proti tomu, které se snaží ochránit planetu Zemi, a já kandiduji do Evropského parlamentu právě proto, abych tam vybudoval širší koalici, která bude tlačit na to a přijímat taková opatření a směrnice, nařízení a zákony, aby právě jsme upustili třeba fosilní paliva a dali se cestou obnovitelných zdrojů a podobně. Takže je to rozhodně klima, je to rozhodně životní prostředí, je to rozhodně naše krajina. A teď cítíte silnější šanci, protože už jsem zmiňovala, abyste se pokoušel kandidovat do Senátu i do poslanecké sněmovny, neuspěl jste. Teď myslíte, že voličům nabízíte něco víc? Určitě, já si myslím, že to je poučení pro všechny. Konec konců podobně je to v Polsku, v Maďarsku, na Slovensku. Ta roztříštěná politická scéna nevede k ničemu dobrému. Je vidět, že v ní vítězí ti, kteří mají špatné úmysly, a my jsme se proto spojili, abychom jako nejsilnější pro evropské uskupení nabídli lidem tu západní alternativu, šli cestou čistého životního prostředí a dokázali to dohromady společně. To by tedy bylo vaše hlavní téma, životní prostředí v Evropském parlamentu. Jaký konkrétní návrh vy byste třeba chtěl prosadit? Pro mě a pro zelené prostředí? Určitě. Jak už jsem zmínil, dnešní společná zemědělská politika nahrává těm největším, nahrává těm, kteří používají chemii, herbicidy, pesticidy, devastují krajinu velkými výměry, ničí vlastně ty zbytky zeleně mezi tím. Já bych byl velice rád, kdybychom tohle spoluprací napříč státy a stranami zcela otočili. Chci, aby 50% prostředků šlo do ochrany životního prostředí a těch dalších 50%, aby se postupně směřovalo k těm nejmenším, k rodinným farmám a především do biozemědělství bez chemie, bez pesticidů, bez postřiků.